Příjemný podvečer, vážení a milí přátelé, nebo spíš už večer. Vítejte u Letem s Větem internetem, které bude dnes o malinko kratší, protože předcházející pořady se nám protáhly. Já vám přeji příjemný poslech a začneme na serveru časopisu Šifra pana Milana Vidláka článkem, který vyšel dnes a který se věnuje nadmíru aktuálnímu tématu. Jak zblbnout národ, ptá se pan Vidlák. Paní Marie L. učí na prvním stupni jedné pražské základní školy už 10 let. To je dostatečně dlouhá doba na to, aby si všimla, jak se laťka vzdělanosti českých žáků plíživě pohybuje směrem dolů. Přispěla k tomu podle ní především vymoženost, pro niž se v českých luzích a hájích vžil název inkluze. Jde o snahu státu nastavit moderní vzdělávací systém tak, aby umožňoval plnit povinnou školní docházku všem dětem bez rozdílu. V takovéto moderní škole by se mělo ke každému žákovi přistupovat individuálně, aby do kolektivu zapadl, ač má nějaké omezení, které by dřív bylo důvodem pro zařazení do speciální školy. Ty se označují též jako zvláštní a jsou pro mentálně zaostalé, celkově slabé či problémové žáky přímo uspůsobeny. V jedné třídě se tak od novely školského zákona v roce 2016 společně vzdělávají děti zdravotně postižené i děti bez postižení, děti zvláště nadané i ty se sníženým IQ, Češi i cizinci, či žáci s dobrým rodinným zázemím a podporou rodičů a děti pocházející ze sociálně znevýhodněného prostředí. Ačkoliv výsledkem měla být podle propagátorů inkluzivního vzdělávání v čele s bývalou ministryní školství za ČSSD Kateřinou Valachovou lepší spolupráce mezi dětmi, otevřenost k jinakosti a obohacení talentovanějších dětí, které se naučí pomáhat méně šťastným, i těch slabších, jež mohou získat díky navštěvování normální školy vyšší sebevědomí, stal se pravý opak. A přesto, že na první pohled výsledky českého školství nejsou tak špatné. A kontinuálně například roste počet žáků s vyšším dokončeným vzděláním. Jen za posledních 15 let se počet vysokoškoláků v české společnosti zdvojnásobil. Zatímco v roce 2008 drželo vysokoškolský diplom skoro 1 000 000 Čechů, o 10 let později to bylo již 1 636 400 osob. Počet formálně vzdělaných lidí sice roste, totéž se ale nedá říct o jejich vědomostech. Mám ve třídě děvčátko, které je na zvláštní školu. Je to hodná holka, slušná a dobrosrdečná, pozdraví, poděkuje, rozdělí se s ostatními o čokoládu, ale intelektem na běžnou výuku prostě nestačí, vysvětluje Marie L. Jitušce sice pomáhá osobní asistentka, ale její limity jsou dané. Zatímco ostatní prvňáci už umí skoro celou abecedu, pokud ji tedy po koronavirové pauze opět nezapomněli, jí se písmenka pletou a je třeba se neustále vracet k tomu, co už měla znát, ale není schopna si to zapamatovat. Někdy se třeba zapomene obléct a tak utíká ze záchodu nahatá. I to je důvod, proč do kolektivu příliš nezapadá. Děti ji sice přímo nešikanují, ale občas se jí posmívají a nemá to mezi nimi snadné. O speciální škole, kde by jí bylo lépe, protože by se jí učivo rozdělilo do delší doby, jak opatrně navrhla třídní učitelka a nebyla by ve stresu, nechtějí rodiče slyšet. Sami jsou absolventy Harvardu, jak se občas mezi učiteli slangově říká zvláštní škole, a moc pro ně znamená, že jejich dcerka navštěvuje v uvozovkách normální vzdělávací ústav. Ta je tak odsouzena k tomu protrápit se celou základní školou
až do konce. Podle současných zákonů má totiž téměř jistě zaručeno, že nepropadne, a to pomocí jednoduchého triku. Díky papíru z pedagogicko-psychologické poradny má totiž výrazně snížené výstupy. To znamená jediné, jestliže běžnému žákovi postačí průměrný objem vědomostí, řekněme na trojku, jitušce na stejnou známku stačí výkon o třetinu slabší. Třídní učitelka navíc dodává, i kdyby ale propadnout mohla, asi by pro ně bylo jednodušší poslat ji raději do dalšího ročníku. Jestliže dříve se na propadlíky hledělo úkosem a žák, který nezvládal učivo, dostal doma vynadáno, pokud školu flinkal nebo putoval do zvláštní školy, ukázalo-li se jeho deficit vědomostí nezvratitelným, dnes podobné vyčinění hrozí spíš pedagogům. Děti i rodiče jsou si současné benevolence a slabin školského systému vědomy. Asistentka pedagoga na základce v okresním středočeském městě Petra J. zkoušela ze svého svěřence s poruchami soustředění dostat maximum, aby se jeho školní výkon přiblížil alespoň pod průměru. Jelikož byl ale jeník velmi inteligentní, ve skutečnosti by asistentku ani nepotřeboval. Udělal si z ní spíše takovou osobní služebnou, která mu věnovala pozornost, již se mu od rozvedených rodičů tolik nedostávalo. S úkoly mu pomáhala víc, než by bylo zdrávo, a když se mu zdálo, že je příliš přísná, pohrozil, že to řekne doma tatínkovi, jednou to udělal a bylo zle. Tatínek si stěžoval u vedení školy, že synek doma plakal. Prý se ve škole snaží, ale paní asistentka je na něj ošklivá a vůbec nezohledňuje jeho poruchy. Vedení školy se za Petru nepostavilo. Ta tak velmi rychle pochopila, že musí svůj přístup změnit a začít se při své práci řídit hlavním krédem – nejít hlavou proti zdi. Jeníček totiž při své inteligenci dobře ví, jak silnou má díky papíru z poradny pozici a že si může dovolit i to, co by mu jako běžnému žákovi přece jen neprošlo. Moje dcera měla ve třídě mentálně postiženého, který nezvládal velký kolektiv a útočil na spolužáky. Asistentku ve třídě nakonec museli vyměnit, protože s ní bylo dítě nespokojené a hodilo po ní židli. Svěřil se médiím s podobným příběhem dokumentarista Marek Tichý, kterým inkluze otřásla natolik, že se o ní rozhodl natočit cyklus příběhů. Připravovaným filmem chce otevřít oči veřejnosti a představit inkluzi v jejich světlých i temných stránkách. Poté, co zmapoval celou inkluzivní scénu, došel režisér k trudnému závěru. Současná plošně pojatá inkluze škodí všem zúčastněným, dětem zdravým i postiženým, učitelům, asistentům i rodičům. Podobných příběhů jsou stovky a je dnes těžké najít někoho, komu by se v uvozovkách míchání dětí na jednu hromadu nepříčilo. Snad s výjimkou některých rodičů, kteří kvůli radikálnímu snížení nároků a kvality výuky mohli své dítě protlačit do běžné základní školy, kde by jinak nemělo šanci. Na stránkách k onomu chystanému filmu Postižení inkluzí jedna z maminek postiženého chlapce poznamenává. Proces smiřování se s postižením dítěte, mám na mysli mentální postižení, nikoli tělesné nebo smyslové, je pro rodiče proces dlouhý a bolestný a je možné spadnout do smutné pasti, nechat se zlákat představou, že se dítě mezi zdravými v uvozovkách chytí, že mu to hodně prospěje, že se začne lepšit a bude se lepšit a lepšit, až bude úplně v pořádku. Takže rodič leckdy až slepě bojuje o to, aby se dítě dostalo co nejvíc mezi v uvozovkách normální děti.
Toto pojetí zlepšování vzdělávání se trochu podobá současnému dění v jedné továrně významné nadnárodní firmy v Česku, kde pracuje jeden můj známý a kde si vždy potrpěli na plnění tabulek a plánů, od kterého se odvíjelo odměňování i spokojenost managementu. Když jim do tabulek zasáhla koronavirová krize, i přesto, že výroba běžela dál, prudce se snížil odbyt. Tabulky se tomu sice přizpůsobily, ale ani novému cíli se nepodařilo přiblížit a tak se plán snížil o dalších 30%. Všichni se tváří, že se firmě zase vede a radují se, že se daří v uvozovkách plnit. Co pak to jenom připomíná? Původně deklarovaný přínos inkluzivního vzdělávání zkrátka narazil na realitu jako Titanic do ledovce. Mohl ale někdo čekat něco jiného? Spojit nejméně bystré žáky s těmi nadanějšími do jedné třídy a očekávat zvýšení úrovně všeobecného vzdělání vypadá na první pohled tak jednoznačně nereálně, a potměšile, že se člověku na mysl chtě nechtě vloudí pochybnost a otázka, co tím vším chtěl vlastně básník říci. Proč tohle stát dopustil? Na takto zásadních politických a společenských krocích nebývá zajímavé to, jak se zdůvodňují, ale jaký je jejich skutečný důvod. Jestliže se až dosud zvídavý pozorovatel neměl čeho chytit a mohl o smyslu podezřelých a zdánlivě nelogických kroků jen spekulovat, koronavirová pandemie rázem rozdala úplně nové karty a vše do sebe začalo až nečekaně zapadat. Až přišel v březnu 2020 koronavirus a školy se na půl roku zavřely úplně. Rozhodnutí o zavření škol přitom ze zdravotního hlediska nedávalo na první pohled příliš smysl. Odborníci od počátku mluvili o tom, že COVID-19 se dětí téměř netýká a nakažlivost v této věkové skupině je zcela zanedbatelná. A co víc, výzkumníci z Londýnské univerzity College upozornili na prostý fakt, že v dětských kolektivech se záhadný COVID-19 šíří ještě pomaleji než obyčejná chřipka. K podobnému závěru dospěla i skupina českých matematiků z iniciativy Model AntiCovid-19 pro Českou republiku, kteří srovnali data o šíření onemocnění se svými propočty. Vědci v jednotlivých scénářích zkoumali, jak by se vyvíjela situace s onemocněním COVID-19, pokud by vláda v březnu nezavřela celou ekonomiku a občany neuvrhla do přísné karantény. V případě škol jejich model ukázal, že pokud by se žáci mohli dál učit ve třídách, na šíření nákazy ve společnosti by to nemělo skoro žádný vliv. Luděk Berec z Jihočeské univerzity v Českých Budějovicích navíc upozornil, že matematici v simulaci předpokládali stejnou přesnost koronaviru u dětí jako u dospělých a nezohledňovali, že virus se dětem spíše vyhýbá. A když už ho dostanou, průběh je v naprosté většině bez příznaků anebo vyvolává nachlazení. Pokud bychom na základě této informace přenosnost u dětí snížili na 50% námi užité hodnoty, viděli bychom ještě menší rozdíly než ty relativně malé rozdíly, které pozorujeme teď, řekl matematik. Jedná se sice pořád o pouhou teorii, ale výsledky nakonec zcela jednoznačným způsobem potvrdila i praxe. Stačí porovnat statistiky dvou sousedních zemí, které zvolili opačný postup, Švédska a Finska. Švédové, jak známo, karanténu nezavedli a nechali skoro všechno otevřené, včetně základních škol. Naproti tomu Finové byli přísnější a školy uzavřely. Výsledek s otazníkem. Podíl dětí s COVID-19 byl v obou zemích naprosto totožný. Žádná celá 0,5 setin procenta.
Když totiž ústavy národního zdraví ve Finsku a Švédsku provedly společnou studii, došly k jednoznačnému závěru, že zavření škol mělo na šíření koronaviru mezi dětmi naprosto nulový vliv. Dá se tedy při vědomí, že data i logika věci hovoří zcela srozumitelnou řečí, nepočítáme-li na plný plyn jedoucí mediální šílenství, předpokládat, že šlo jen o náhodu? Dosavadní pozornost většiny české veřejnosti se zaměřovala na dohady, zda je virus opravdu tak nebezpečný, že kvůli tomu musíme nosit látku přes obličej a když už ji budeme nosit, zda to má význam. Začínají se již řešit také ekonomické dopady koronavirové odstávky. Třetí důležitou oblastí lidského života a pilířem, na kterém by měla stát každá vyspělá společnost, je vzdělání. A právě vzdělání a školství prošlo během pár měsíců tak zásadní proměnou, že lze hovořit doslova o revoluci. Jak se může stát z pologramotného žáka rázem téměř premiant? Jaké instrukce dostali ředitelé škol? Jaký vliv měly nečekané prázdniny na režim žáků i rodičů? A kam to všechno může vést? Celý článek si můžete přečíst v tištěné či digitální verzi na šifře nebo v šifře číslo 9. Tak vážení přátelé, já si tu šifru pořídím a podívám se na to, i když asi všichni tušíme, jaké budou odpovědi. Dnes nebo včera byl na Facebooku obrázek, respektive fotka dětí ze začátku 20. století nebo konce 19. století, které pracovaly ve fabrikách a u toho autor napsal, to je ten důvod, proč zavírají školy a proč vašim dětem berou vzdělání. Já už se ke koronaviru vyjadřovat nebudu. Od samého začátku jsem říkala, že je to zástěrka pro řadu procesů, které probíhají celosvětově. V této fázi se mi zdá, že jde především už o snižování životní úrovně, ale opravdu na úroveň zřejmě středověku, protože bude-li opět zavřena ekonomika, no tak to lidé pocítí velmi tvrdě na své životní úrovni. Nechci malovat čerty na zeď, hovořili jsme o tom mnohokrát, že tady bude velká krize a že lidé, kteří mají hypotéky, velice rychle přijdou o své byty, o své domy, zbydou jim nejen oči pro pláč, ale ještě i velikánské dluhy a ostatní lidé, kteří nejsou takto zadluženi, tak na tom samozřejmě budou lépe, ale budou někteří z nich možná nuceni své nemovitosti prodávat. Prozatím ty nemovitosti, jejich cena zatím stoupá, neklesá, což tedy je mi divné, protože si myslím, že až budou nám brát naše nemovitosti, tak rozhodně za ně nebudou chtít platit cizinci nějakou slušnou cenu, ale spíš naopak. Nicméně tento trend bude pokračovat. Navíc se objevuje stále více zpráv typu papež říká, že majetek není to nejdůležitější a že každý člověk je povinen pomáhat bližnímu svému, což opět nevede k ničemu jinému, než k tomu, že bude tendence lidem majetek brát nebo je nutit k tomu, aby se o to, co mají, dělili s ostatními. O tom mluvil již asi před 10 lety doktor Walter Veit, také jsem kdysi přinášela některá jeho videa, mluvil o tom, že si to lidé neuvědomují, ale že například ve Velké Británii je to tak i v zákonech, že člověk, on tedy hovořil o křesťanech,
je povinen se rozdělit o to, co má se svým bližním a že se to prozatím neuplatňuje, ale jednoho dne, že se to uplatňovat začne. Tak uvidíme, jak to celé bude postupovat, ale myslím si, že nakročeno je zcela jasným směrem. Já rozhodně jsem proto bližnímu svému pomáhat, a to jakkoliv, ovšem ne v tom duchu, jak se to po nás chce nebo bude chtít, jak je to v plánu, a sice, že veškeré bohatství se převede na ultratenkou skupinu lidí, ono už v jejich rukách je, co si budeme povídat, je to tak, víme to všichni, ale přece jenom sem tam ještě něco zbylo střední třídě, tak je potřeba střední třídu ožebračit úplně. A v tomto smyslu samozřejmě nemohu souhlasit s pomocí bližnímu svému bohatému nebo dokonce mega bohatému. Nejhorší na tom je, že všechna příkoří budou způsobovat vlastně obyčejní lidé obyčejným lidem. Všichni jsme na jedné lodi, ale to si spousta lidí neuvědomuje. Dnes taková příhoda, spíše úsměvná, byla jsem nakoupit v jednom supermarketu, nebudu jmenovat, zapomněla jsem si vzít roušku, opravdu jsem zapomněla. A přilítl ke mně nějaký pán a říká, paní, musíte mít roušku, já říkám, dobře, v pořádku. I vytáhla jsem svou záclonovou roušku a nasadila jsem si ji. A spokojeně jsem putovala mezi regály a najednou, kde se vzal, tu se vzal ten pán znovu, ale už s posilou, už na mě byli chlapi dva a začali na mě z hurta, že mám špatnou roušku a že si mám vzít pořádnou a že ta moje rouška ničemu nezabrání, tak já jsem se jich ptala, jestli si myslejí, že jejich roušky zabrání nějakým virům v postupu, tak říkali, že to je nezajímá, ale že já mám špatnou roušku. Já jsem říkala, podívejte, nařízení zní tak, že musím mít zakrytá ústa a nos, a jen jsem to dořekla, tak ta rouška mi spadla, protože jí mám navíc volnou a občas se uvolní spoza toho ucha a spadne. Tak jsem měla co dělat, abych se nezačala smát, nicméně pánové se do mě pustili, že se o tom psalo v novinách a všude možně a že roušky ze záclony jsou nepřípustné. Já jsem znovu zopakovala, že mám zakrytá ústa a nos, pokud mi to tedy nespadne, a v tom, že mají pravdu, že mi to padá. No a potom jsem jim řekla, víte co, nechme toho, já už jdu pryč, nebo co po mně chcete. Tak se otočili a odešli. Proč o tom hovořím? Protože je to všechno zase jenom o lidech. O tom, jestli si vzájemně budeme otravovat život a vzájemně se posílat do koncentráků, anebo jestli se semkneme a budeme se snažit to těžké období společně přežít. Třeba i stylem vlk se nažere, koza zůstane celá. Zatím to vypadá tak, že někteří lidé jsou tak natěšení a nadšení z toho, že mají dozor nad ostatními a jejich rouškami, že nelení a letí přes celý supermarket ohromný za jednou starší ženskou, aby jí vyčinili. No, tak s tímto přístupem budeme brzo v koncentráku. Už v něm jsme. Je to koncentrák netradiční, elektronický, máme domácí vězení, celý národ, aniž by k tomu byly skutečné důvody, ale budeme se vzájemně šikanovat. No, tak tito dva mladí lidé to zřejmě netuší, ale jednoho dne dojde i na ně. Už si ani nedělám iluze o tom, že některým lidem něco dojde. Ani když budou pod mostem, tak jim to asi nedojde. Budou pořád křičet, že za všechno můžou komunisti, nejspíš. A že žijí
v době nejvyšší prosperity České republiky. Ale co můžeme chtít, když rodiče nechají své děti trápit se a dusit se celý den v rouškách? Je to velice smutné, ale lidé se opravdu odnaučili přemýšlet a bohužel věří televizi a dokonce i těm elitám, takzvaným elitám, které je ženou do chudoby přinejmenším, tak jim věří. Věří té bedně jako svatému nějakému Antoníčkovi dřív věřili lidé. A že jim Bůh dal rozum, aby ho používali, to těmto lidem člověk nevysvětlí. Ta situace je opravdu velice nepříjemná a prozatím tady u nás celosvětově vidím zcela jasné světlo na konci tunelu a to je ta společnost, ta koncepce života, kterou prosazuje Rusko a Rusko to vyhraje. O tom nemám žádné pochybnosti, ale u nás konkrétně v České republice je ta situace skutečně velice, velice, jak to říct, je to tragédie, vážení přátelé. Představte si, co jsem našla dneska na Facebooku. Co se začíná dít. Petice. Zefektivnění úředních jazyků v České republice / uzákonění anglického jazyka jako úředního jazyka. Česká republika má přibližně 10 milionů obyvatel a počet obyvatel se stále snižuje. V globálním měřítku se tedy jedná o malý stát. V kontrastu tohoto je úředním jazykem ustanovena čeština, jakožto jeden z nejsložitějších jazyků světa. Již nyní se tak pro zahraniční obchodní jednání, cestovní ruch a jiné výhradně využívá pro komunikaci angličtina, které rozumí prakticky celý svět. Podpořte tedy svým podpisem iniciativu za uzákonění anglického jazyka úředním jazykem. Výstupy této petice budou předloženy k návrhu zákona. No to tedy nevím, co je to za osobu, která má právo zákonné iniciativy, že říká, že výstupy této petice budou předloženy k návrhu zákona. No tak asi to předloží Pirátům nebo někomu, kteří tedy tu zákonnou iniciativu mají a ti se o to budou opírat, až budou takový zákon navrhovat. Výhody uzákonění anglického jazyka jako úředního jazyka. Za prvé, podpora cestovního ruchu. Za druhé, zvýšení atraktivity České republiky pro zahraniční investory. Za třetí, zvýšení obratů mezinárodního obchodu České republiky. Za čtvrté, přírůstek kvalifikovaných odborníků ze zahraničí. Za páté, přírůstek počtu zahraničních studentů v České republice. Pokud vám záleží na efektivním fungování České republiky, prosím, podpořte. Děkujeme. Petra Novotná nějaká to tam dala. Prozatím jsou tady pouze dva podpisy, ale sdílelo tento nesmysl už 516 lidí. Možná, že tedy včetně mě, ale já jsem to nezdílela proto, abych petici dělala reklamu, ale proto, abych upozornila ostatní lidi na Facebooku, co se na nás chystá. Totiž to, že se ta petice objevila, není vůbec žádná náhoda. Jak se teď na to dívám, tak jeden podpis získala petice včera a jeden podpis získala dnes. Bohužel, toto musíme zařadit ke všem událostem, které směřují k demontáži, respektive ke zničení našeho národa. Začalo to před 30 lety a vyvrcholilo to odstraněním sochy maršála Koněva.
je potřeba tu sochu dát zpátky anebo ji dát na ještě lepší a důstojnější místo, než na jakém stála. Dáme si teď nějaké povzbudivější zprávy, nebudou sice od nás, ale alespoň něco. Na serveru infokurier.cz vyšla dnes tato zpráva. Ruské letecké síly zlikvidovaly vrahy ruského generála pod nosem americké armády. V úterý 6. října zahájily ruské vzdušné síly letecké údery na podzemní velitelská stanoviště ISIS na území ovládaném USA na severu syrské provincie Deir ez-Zor. Vojenský zdroj, který poskytl záběry ze scény, informoval o tom novináře. Uvádí se, že během leteckých úderů byl v jedné z kříši polní velitel Abu Katada, který se podílel na přípravě teroristického činu proti ruskému vojenskému personálu 18. srpna v Bílé poušti, kdy byl zabit ruský generál, vojenský překladatel a syrští vojáci. V důsledku skupinového leteckého útoku dvojice SU-34 byly zničeny oba úkryty a až 30 ozbrojenců, včetně polního velitele Abu Katady. Od vedení Mezinárodní protiteroristické koalice nebyly však zaznamenány žádné komentáře vysvětlující, proč se členové teroristické organizace Islámský stát volně nacházejí na území kontrolovaném USA. Jak uvedla média, 18. srpna v Sýrii tragicky zahynul ruský generálmajor Vjačeslav Gladkych a jeho překladatel. Byl zabit výbuchem miny poblíž ropného pole AT Time, jižně od Deir ez-Zor. Zabit byl také velitel sil národní obrany regionu Al-Mejadin Muhammad Taisar az-Zahir se 4 podřízenými a další 3 vojáci byli zraněni. A další zpráva. Ruský premiér schválil seznam států pro získání elektronického víza do Ruska. Seznam zahrnuje 52 zemí. Ruský premiér Michail Mišustin schválil seznam států, jejichž občané budou moci od roku 2021 získat elektronická víza do Ruské federace. Bude možné překročit hranici jakýmkoliv speciálně vybaveným kontrolním bodem bez ohledu na region a cestovat po celé zemi. Maximální délka pobytu držitelů víz v Rusku bude omezena na 16 dní a konzulární poplatek bude $40. Podle odborníků zjednodušený postup pro vydávání vstupního dokladu urychlí zotavení ruského turistického průmyslu z důsledků pandemie. Vláda zároveň předpovídá zvýšení investiční atraktivity regionů. Tak a bude se to týkat dokonce i občanů Evropské unie. Tak. Vidíme, vážení přátelé, že Rusko je stále vstřícné. Je to opravdu heroický výkon, který předvádí v první řadě pan prezident Vladimír Vladimirovič Putin a jeho tým a Rusko jako celek díky tomuto svému skvělému vedení. Mimochodem včera měl Gasudár narozeniny, takže i my mu přejeme všechno nejlepší a hlavně hodně štěstí a zdraví a ať se mu povede dotáhnout jeho cíle ke zdárnému konci, ať ruská koncepce lidskosti a spolupráce mezi národy v míru a na bázi rovnoprávnosti jednou provždy zvítězí. Dívala jsem se na stránky Hradu, na webovky Hradu a nenašla jsem tam, že by Vladimíru Vladimiroviči náš pan prezident Miloš Zeman
popřál k narozeninám, ale já jsem špatný hledač, tak možná, že to tam je a možná, že se to stalo a já jsem to jenom nenašla. Viděla jsem článek na jednom ruském webu, kde byly zmiňováni různí představitelé států, zejména z SNS a podobně, kteří blahopřáli panu Putinovi jméno pana prezidenta Zemana a České republiky mezi nimi nebylo. Kromě Ruska také velmi dobře postupuje Donald Trump, takže i jemu držme palce. Sice chytil covid, ale velice rychle byl vyléčen nějakým normálním lékem. Na Facebooku koluje video, v němž lidem říká, aby se covidu nebáli, že je to léčitelné a na tom videu je i bez roušky, takže tady vidíme dva procesy. Jeden, který říká, covid je normální nemoc, a druhý, který zavírá lidi do koncentračních táborů. Valerij Pjakin hovořil o tom a já jsem nezávisle na něm k tomu došla už předtím také, že druhá vlna je způsobena i neschopností vlád jednotlivých států řešit krizovou situaci, takže veškeré problémy, které díky tomu vzniknou, chtějí hodit na covid. Kdo jste poslouchali Otázky a odpovědi v pondělí, tak si to jistě pamatujete. Na závěr bych vám ráda přečetla takový mini příběh, který na stránkách konceptual.eu uveřejnil pan Pavol Kováčik, který tyto stránky spravuje. Nejnebezpečnější virus je systémová mysl. Před pár dny se mi naskytla nevšední příležitost. V souvislosti s určitými legislativními změnami, které se budou dít na Slovensku, jsem dostal lukrativní nabídku v jedné oblasti, kde bych v průběhu časového období 6 až 9 měsíců vykonával určitou činnost v rozmezí pár desítek hodin s minimálními až žádnými náklady. Celý proces by byl legální v souladu se zákonem s úspěšností završení 100%, a to jen proto, že jsem měl vhodné informace ve vhodný čas a pospojoval si věci do souvislostí. Provize by byla ve výši více než 5000 eur, v přepočtu asi 200 eur na hodinu s ohledem na podmínky, které by se dojednaly. K tomu však nedošlo, protože jsem nabídku odmítl. Promiň, nemohu do toho jít, protože to je v rozporu s mými etickými principy. Osoba poskytující tuto nabídku argumentovala úplně logicky. Podívej, oni to schválí a určitě to udělá někdo místo nás a lidé budou tuto činnost dělat i tak. Na to jsem odpověděl. To je právě ten problém, že v těchto situacích si lidé nevyberou čestnost a své hodnoty, ale v uvozovkách rozumnou volbu. Proto se nacházíme jako společnost tam, kde jsme. Proto tento systém funguje. Jeden to v uvozovkách jen vymyslí, druhý to jen schválí, třetí tomu jen udělá reklamu, čtvrtý to jen prodá a pátý to jen koupí. Všechno je legální, nikdo jakoby nic neporušil, jenže porušil. Udělal něco, co není správné. Je úplně jedno, že to je v souladu se zákonem, dokonce i kdyby se o této činnosti nikdo jiný nedozvěděl. Jde o to, že on by si to nesl sebou. Po této větě zůstala osoba s nabídkou ticho, věděla, že mám pravdu a že není způsob, jakým by mě přesvědčila. Co mě však těší o mnoho víc, je, že za 2 dny mi ten člověk řekl: tento obchod ruším, nebudu se na něm podílet, děkuji, že jsi mi to takto řekl. Za takovouto rychlou sebereflexi tomu člověku patří velký obdiv.
Ještě jednou bych chtěl zdůraznit, že jde o legální činnost, stejně jako je legální prodej alkoholu, cigaret, různých farmak a podobně. Všude při těchto činnostech někdo dělá v uvozovkách jen část z celého řetězce kauzálních vztahů, před sebou si to nějak okecá, vždyť kdyby henten a henten, nerobí tamto a tamto, nedálo by se to a to a nedělal bych to ani já, jenže děje se to a děláš to i ty. Říkám tomu systémová mysl. Je to mysl, která nevychází za hranice současného systému. Rozmýšlí jen v rámci koncepce, která ho v tichosti tvoří. To zapadá do koncepce tohoto systému, to se dělá a co nezapadá do koncepce toho systému, to se nedělá, to se je vždycky v uvozovkách. Jenže přátelé, určitě vám teď řeknu v uvozovkách velké odhalení, které i tak tušíte. Tak to nikdy alternativní koncepci života lidstva nevybudujeme a v konečném důsledku nás tento systém všechny zahubí, jeho tvůrce, příživníky i tiché v uvozovkách okecávače. To, že tento systém nefunguje a je odsouzen k zániku, je jasné. Otázkou zůstává, zda zanikneme spolu s ním, nebo budeme pracovat na jeho transformaci. Protože nestačí být jen uvědomělý a vědět, co je špatně. Je třeba vědět, co dělat jinak a opravdu to i dělat každý den a z principu jako součást svého života. Ne, nevyzývám vás k silným manévrům ani žádným nepromyšleným zbrklým krokům, vzpourám, majdanům a podobným nesmyslům. Naopak, zamyslete se, ve které činnosti mohu já sám změnit své stereotypy a návyky, kterými činnostmi podporuji tento systém, i když vím, že to není správné. Co mohu já sám osobně hned teď změnit svými běžnými rozhodnutími bez ohledu na to, zda o tom někdo ví, neví, nebo jaký by na to měl názor? Kde mohu být principiální? Jsem si jistý, že každý z nás má na čem pracovat. A co s mým finančním výdělkem? Musím říct, že mě to lákalo. Je x činností, které bych uměl výhodně využít. Kdyby k ničemu jinému, tak k masové reklamě této stránky nebo koncepce sociální bezpečnosti celkově. Jenže to bych si zase už jen okecával své nesprávné rozhodnutí. Beru to jako matriční událost, kterou jsem ustál a nemusel si podobnou zkoušku absolvovat po zacyklení za nějaký čas znovu. Jako bojar na rozcestí, když si vybral, kterou cestou půjde. Jsem přesvědčen, že peníze potřebné na činnosti, které bych potřeboval, jsou mi i tak na cestě, nebo mám i tak na cestě a dokážu je vydělat i jiným způsobem. Vážení a milí přátelé, já myslím, že tento příběh nepotřebuje žádný komentář. Děkuji vám za pozornost, přeji vám krásné dny, pevné nervy a hodně sil, které budeme všichni potřebovat, chceme-li zachránit náš národ, naši krásnou zemi a chceme-li se aktivně zasadit o to, aby se svět, co nevidět, stal o mnoho, ale o mnoho lepším místem, než je teď. Ještě jednou díky za pozornost a krásný večer.